Jsou ovšem režiséři, kteří na první pohled jsou sympatičtí, jsou ohromní, rozumějí si s hercema. To, většinou je to zázrak teda, ale v každém případě je to veliký štěstí. Jak pro to divadlo, nebo pro ten film, tak pro ty herce, i pro toho režiséra. Je to prostě pohoda. Znám jednoho takového režiséra, kterého si nesmírně vážím a který má takovouhle povahu. Jmenuje se Vladimír Sýs a dělali jsme spolu pár věcí. Ale chtěl bych hovořit o filmu, který se jmenoval Jak rozdělat i oheň. Je to vlastně taková parafráze na Jacka Londona. Dělali jsme to v Nízkých Tatrách za krutých podmínek, kdy mráz teda v okno a důl. A my jsme tam bláznili pod chlebom, zmrzlí, že kamery vlastně skoro ani nešly, ale bylo to báječný. Hrál tam taky pes. No pes, vlastně měl to být vlk. Takže vybírali psa, který by vypadal jako vlk, protože pes se od vlka pozná tím, že vlk nikdy nezvedne oháňku, neboli ocas, vejš, nežli má hřbet. Takovýho psa jsme našli, byl to major. Byl to skutečně major, to byl pes vycvičený tak, že prostě měl tuhle tu funkci, tomu, co se řeklo, tak to udělal. Ten psovod, který mu se říkalo zub, protože on dával jenom takový strašně krátký povely, to byl četař. Takže vlastně, kdyby ten pes uměl mluvit, tak ho klidně mohl postavit do haptáku a ten musel stát a salutovat. Bylo to ohromný. Ten pes totiž hrál se mnou, protože jsme tam byli vlastně jenom my dva, toho vlka, který chtěl sežrat toho člověka, který chtěl sežrat toho vlka, protože jeden, jak druhý, tak měli strašný hlad a byla zima. Jenomže všechno je jinak, jak říkal starý Jehuda Lujov ben Bezalel, takto pražský rabí. Všechno je jinak, prostě dopadlo to takhle. Byli jsme v opolednách, kdy svítilo trošičku sluníčko a ten sníh trošku roztál, tak jsme seděli a pojídali jsme takový namazaný housky a trochu čaje. A já koukám, dostal jsem takový obrovský kožich, do kterého bychom se my vešli tři nebo čtyři. Byl jsem do něj zabalený, seděl jsem na takový mezi a koukám, pejsek, kterýmu se říkalo Fecik, tam stojí a celý se takhle klepe, ale všiml jsem si, že je za ním nějaká krev nebo taková stopa, tak jsem říkal, Feciku, pojď sem, co to máš s těma nohama? Totiž jak začal foukat ten vítr a sluníčko trošku ten sníh porostál, tak jak začal foukat ten studený vítr, tak se udělal takový škraloup a tomu psovi se rozřezali dole packy. A on tak na mě koukal, to víte, to byl vlkodlak, to zvíře, k nikomu nesmělo přijít, to jenom mělo toho svýho psovoda a hotovo. Jenomže mu byla tak strašná zima, to jsem viděl na něm, a ještě ty nohy rozřezaný, tak jsem říkal, Feciku, pojď sem, co to máš s nožičkama? A on vám tak pomaloučku mě šel, já jsem otevřel ten kožich, tak říkám, pojď sem, pojď se ke mně schovat, budeme se hřát spolu. On ještě tak chviličku koukal a najednou udělal těch pár kroků a vlez ke mně. Já jsem ho přikryl a jsme zachumlaný v tom kožichu oba dva a hřáli jsme se. Najednou ovšem přišel pan Zu a říká, co to je, začal tyhle ty jeho různý rozkazy. No tak Fecík ode mě utek, protože se přece jenom trošku bál. No ale přes tu celou dobu, co jsme byli spolu, si na mě zvykal, takže už vlastně jsme byli kamarádi. Jednou pan Zu za mnou přišel a říkal, pane Matuška, nekažte mi psa, protože to je strašně drahý pes, víte? A já jsem přišel včera večer do pokoje a on ležel na gauči a když jsem mu řekl, aby slez, tak on neslez, jednak mě neposlech a jednak na mě vycenil zuby, víte? Tak to by teda jako nešlo. No, já jsem se smál, ale přitom jsem si říkal, no ono by trošku přece jenom neškodilo, kdyby ten pes byl trošku ličtější. Co chci říct?
točila se taková scéna, kde jsme vybrali takovou pláň, která byla absolutně rovná, čistá, napadaný sníh, tam ani stopa, tak jsem ji musel celou obejít takhle a za takovým malým horizontem jsem se jako měl objevit a jít. Měl jsem takovou krosnu jako na zádech, no, vypadal jsem hrozně omrzlej, už trošku obličej. A jak takhle jdu směrem na kameru, tak asi takových 15-18 kroků za mnou, ale stranou, má jít ten vlk. No, který mě jako sleduje a až jako bych padnul tak, že by mě jako hrozně rád sežral. No a vedle kamery stojí režisér Sis a uděluje pokyny, jako říká. Teď zavrávorej, prosím tě, jo? Trošku, a trošku jako stranou, no, teď to je ono, no, a teď padni a plazit se, budeš se plazit. Teď. No tak, jak já jsem ho slyšel, tak jsem sebou švihnul a začal jsem se plazit a najednou slyším. Ale ten pes ne, jenom ty! Pane, prosím vás, řekněte tomu psu. No, zastavte to. To se musí celý, to je to celý zrajtovaný a to musí je najít novou louku, nebo já se zblázním. Ten fecí, když viděl, že já jsem upad, nebo že se plazit, tak se začal plazit taky. No to se panu režisérovi samozřejmě nemohlo líbit. No tak jsme celý tohleto, celý štáb se musel přestěhovat o kus dál, zase jsme museli najít ten krásný čistý prostor. A Vladimír říká, a teďko prosím vás, ale dávejte pozor na toho psa, ten nesmí dělat to, co dělat. Oni jsou snad kamarádi, oni dělají všecko stejně. No, dopadlo to tak, že když jsme se loučili, tak Fecík mě podával packu a bylo to dojemné loučení a bylo to nádherné. A tak jsme se rozešli a asi za 3 měsíce jsme dodělávali v Hostivaři v ateliéru takový zbytky, jako se říká, interiér. Tam udělali takovou krásnou jeskyni a tam já jsem jako měl kutat to zlato a tohle, a tam vlastně ten pes, teda ten vlk mě má prvně vidět. Jo, zapomněl jsem na jednu věc, totiž, když jsme dodělávali jako v těch Nízkých Tatrách celý ten film, který jako končí tím, že vlastně já zmrznu, tak neskončil takhle, protože, jak jsem říkal, všecko je jinak. Totiž Fecík byl čím dál tím blíž u mě, až jsme se stali kamarádi, takže už jsme potom byli kamarádi i v tom filmu a já, když jsem přepad přes takovou velikou závěj a režisér si říká, tak a teďkom pomaloučku jako usínej a jakože umřeš, tak Fecík se lek a začal okolo mě pobíhat a strkat do mě čumákem do obličeje, až mi utrh kus takový vovinovačky a utíkal k ním ke kameře ukázat, že se mi něco stalo. Takže celý ten film vlastně se udělal tak, že Fecík běžel do takové nejbližší vesnice, která byla asi, já nevím, 10 mil a přivedl tam tať pomoc a ty mě zachránili. No a teďko se vrátím k tomu Hostivaři, kde byla ta sluj. No a tam já jsem teda jako kutal to zlato a ten pes, teda jako ten vlk, tam měl přijít. Podívat se na mě to. No, pan Zu teda přived Fecíka, no a z něho šla hrůza. Ale skutečně, kdokoliv se na něj podíval, tak radši utek, protože ten, kam se podíval, tak tam trhal. To bylo, s ním museli vyvět strašný věci za ty 3 měsíce, aby ho dali zase zpátky do richtiku, tak jak takovej pes, jak podle jejich představ teda má být. No, Vladimír se tak na něj koukal, říká, no to je teda hezký, tak to jsme teda ten film měli dělat zase úplně jinak, protože to až tam vleze k tomu Valdovi, tak ho roztrhá. No, a pan Zu teda jako se tvářil velice hrdině, že to jako zvládli. Říká, to víte, my máme na to svoje speciální metody. Vladimír jen tak pokyval, říká, to si dovedu asi představit. No a vedou toho psa k té sluji. Ten pes mě viděl, jak tam sedím, to bylo osvícený, vytrh se tomu panu psovodovi, všichni zařvali, co se stane, protože on udělal 3 obrovské skoky ke mně a oblíz mě, takže mě celýho odmaskoval vlastně.
skočil mě takhle celý za krk a byl radostí bez sebe. A ten Vladimír Sýs se na to kouká a říká, vidíte to? Vidíte to? Žádná síla na světě není, která by zlomila příchylnost zvířete k člověku, který před, já nevím, kolika tisíci lety přišel se ohřát a člověk ho nevyhnal. No tak vidíte, že maminka a pan režisér mají vždycky pravdu.